Pro Kristovy rány rozbořené brány. Musíme si zahrát. Pro Kristovy. A my nejsme zadýchaní ani, to neplatí. Pojďme dolů. Sklepy v rubu leží, není víc už běží, nepoznáš už skoro ani hříšný pokoj bílé paní, nad bránami nápis přečteš podniku jen stěží. Pojď dnes zatvořeží, na své nebezpečí, kde nesednou žádné žerty, temperatur vám se z čerty, až ten jeho hříšný zámek času zasvědčí. Ten Jan Šember nakonec ve finále měl totiž při souboji v Brně někoho probodnout. Ještě ke všemu. A on ten souboj vyhrál. A tady jsou nějaké odkazy, ale... A podařilo se mu to teda postavit. Vyhrál to s těma čertama. Asi jo. Stojí to. Jo, je to ono, já jsem myslel, že ne, ale je to ono.